máme ve Vimperku skupinu mladých seniorek, které vyrábí, pletou obvazy, které posílají do Afriky a obvazují se tím malomocní a velmi vážně trpící lidé v Africe. A já bych byl strašně rád, abych sem přišla s vaším potleskem, protože oni dělají takovou práci, o kterou my nemáme vůbec představu. Vážení, představuji vám paní Švarcovou. Je to velmi náročná práce. Ten jeden dělá si to z příze, ze sněhurky. A to jedno klubičko trvá až 11 hodin čisté práce. A já tak jednou za 3 měsíce posílám 80 i 90 těch obvazů a než to dáme dohromady, je to opravdu, ale ne díky mně, ale všem, který se prostě na to. Já bych to sama nedělala, já to teda zorganizuju, ale prostě ženský to dělají. Hezké Vánoce. V neděli 29. listopadu proběhlo v sále Městského kulturního střediska ve Vimperku první adventní odpoledne. V 15 hodin zahájili svá představení žáci základní umělecké školy ve Vimperku. Co bylo na programu celé akce, uvidíte v následující reportáži. Thank you.
ještě krásný ten rok 2010. Bývalý vimperský areál Jitony opět ožívá. Minulý týden tu zahájila provoz firma Barks Constructions. V první fázi tu bude vyrábět nízkoenergetické domy, moderně vybavené i úspornými technologiemi. V sobotu 28. listopadu proběhlo oficiální zahájení provozu. Firma Barks patří do lišovského holdingu stejnojmenných firm, které dodávají například tepelná čerpadla nebo solární systémy. Ve Vimperku bude vyrábět komponenty pro nízkoenergetickou vilu Vinci, ve které přijde topení a ohřev vody tříčlenou rodinu na méně než 10 000 korun za rok. Společnost tu má v plánu také ale třeba výrobu plotů, silničních panelů nebo komponentů pro průmyslové areály. Barks rozjezd provozu ve Vimperku připravoval zhruba rok. Po převzetí musela firma 5 až 6 let nepoužívaný areál připravit, ale to z dubnu a v květnu jsem začala vozit technologie. Společnost už zaměstnává 8 administrativních a vedoucích pracovníků a také 30 dělníků. Pětina zaměstnanců jsou lidé, kteří pracovali i v bývalém provozu Jitony. Do konce příštího roku chce Barks přijmout pro závod ve Vimperku dalších 6 až 7 lidí do administrativních pozic a zhruba 40 dělníků, například zedníky, zámečníky, truhláře nebo řidiče. To firmu dostane mezi největší zaměstnavatele ve Vimperku. V první etapě bude společnost vyrábět domy, které bude sama developersky stavět na vlastních pozemcích v jižních Čechách. Připraveno má takto zhruba 140 parcel a postupně chce nabírat zakázky od lidí, kteří si chtějí postavit dům. Vila Vinci je složena z úsporných betonových panelů. Jde o domy stavěné na klíč podle požadavků klienta s tepelnými čerpadly, solárními kolektory a rekuperací tepla ze vzduchu. V neděli 13. prosince proběhne ve velkém sále kulturního domu Cihelna již třetí adventní odpoledne. V 15 hodin začíná představení v režii dechového orchestru Základní umělecké školy ve Vimperku. Jaký program je na slavnostní neděli připraven, nám prozradil ředitel Základní umělecké školy ve Vimperku Pavel Vališ. Třetí adventní neděle ve Vimperku je věnována adventnímu koncertu dechového orchestru Základní umělecké školy ve Vimperku. Jedná se o každoroční, již tradiční předvánoční koncert našeho orchestru. Uskuteční se, jak jsem říkal, třetí adventní neděli, to znamená 13. prosince od 15 hodin v kulturním domě Cihelna v Vimperku. Program bude velice bohatý, jakožto každoročně. Namátkou můžu zmínit, že vystoupí samozřejmě dechový orchestr, dále se představí žákyně tanečního oboru, žáci dramatického souboru Damian při naší škole a v neposlední řadě se zúčastní žáci jiných oddělení než oddělení dechových nástrojů. Představí se tam houslisti a zpěváci. Na koncertě zazní převážně nové skladby, neboť náš orchestr se připravuje na soutěž Základních uměleckých škol, která se bude konat v roce 2010. A proto celá první polovina programu bude věnována premiérovým skladbám, které ještě na vimperské veřejnosti nikdy nezazněly. V druhé polovině zazní skladby tradiční s vánoční tématikou, směsi kolet a vánočních písní a také oblíbené skladby, které si oblíbili nejen muzikanti, ale také posluchači. Chtěl bych také upozornit na premiérovou skladbu, kterou bude árie Habanera z opery Carmen. Myslím, že tuto árii není potřeba představovat ani laické veřejnosti. V této árii se nám představí naše vyučující zpěvu.